jako docela bych se kouknul na dalšího Konstantina, ta jednička byla fajn, jako nebylo to něco úplně wow, nejlepší film ever, a bylo to dobrý prostě. Jsem to i nějak zmiňoval, možná i dal do nějakého top tenu, buď ne, nevím, sci-fi, nebo fanta, teda sci nebo a, a komiksových filmů, nebo něčeho. Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. Koukneme na novinky na Česu FD, jestli se děje něco zajímavého. Víte, že Keanu Reeves napsal komiks? O? Jsem ho ještě nečet, ale zní to docela zajímavě. Novinky, to je ono. Netflix oznámil zaklínačský... A dotočej ten první seriál do prdele. Netflix to se zaklínačským univerzem myslí vážně. Po hraném seriálu a nevaném spin-offu oznámil ještě hraný prequel. Minisérie The Witcher Blood Origin bude mít 6 epizod, bude zasazena do elfského světa 12 let před událostmi prvního zaklínače. Seriál by se měl soustředit na zásadní události, které vedly ke konjunkci sfér a přeměnu tehdejšího světa v ten, který známe z knih a her. Natáčení by mělo proběhnout v Británii. Obsazení, začátek produkce ani rozpočet se zatím nejsou známy. Showrunnerem, seriálu bude irský hudebník, animátor a scénárista Declan de Barra přičemž výkonu producentku mu bude dělat showrunnerka hlavního seriálu Lauren S. Hirsch. Hirsch. -hi Rich, Hirsch. -ri Whatever. Kreativním konzultantem na projektu pak bude opět autor předlohy Andrzej Sapkovsky. Cool. Uh, tak, George Clooney si vybral svůj příští film. Projekt bude jim adaptace knihy The Tender Bar, jež pojednává o autorově dětství a snaze najít otcovskou figuru v prostředí malého baru. Cenář napsal William Monhen, skrytá identita, a snímek bude distribuovat Amazon. Po krátkém uvedení v kinech zamíří na streamovací službu, klony zmažoval drama, ale dobrý. Není zajímavé, asi pro mě aspoň, já nevím, jestli to pro vás zajímavý, tak si to děte přečíst sami. O čem by mělo být pokračování konsta mohlo? Pro... Přestože se filmová adaptace komiksu Konstantin s Reevesem v hlavní roli příliš neblíží komiksové předloze, to moc ne, no. U fanoušku si našla velké oblíbení, to jo. Já to mám rád ten film, no, i když jako to s tím komiksem nemám moc společné. Ten seriál je mnohem blíž, když na to přijde. To je jedno. V zásadě šlo o první dospělý pojatý komiks s mládeži přístupným ratingem, který se hodně soustředil na okultismus. Dobře, když jsi takhle specifický, tak to už můžu říct u každého filmu. V zásadě Kill Bill je první film, ve kterém je uh, slečna s katanou ve žlutém oblečení s černým proužkem a dezabít byla. Jako... <těk> jako, ano, šlo o první dospělý pátý komiks s mládeži přístu... nepřístupným ratingem, který se hodně soustředil na okultismus. Ano, výborně mají mít datum zatím, jo jo, furt je to na srpen, no. Tak, nyní se spekuluje, že by varněři mohli Konstantina z tváří se přivést zpátky. On Keanu i říkal, že by si hrozně rád znovu zahrál Konstantina, že ho to bavilo, že jo. Žádné oficiální slovo zatím nepadlo, tvůrci nicméně měli příležitost před pár dny na tohle téma pohovořit a my tak dostali celkem solidní popis toho, jak by vlastně jako mohla vypadat. Podle všeho by se opět jednalo o Erko, a hlavně vědně, aby se probral uvnitř celý, spatřil by ještě dalšího vězně, tím vězněm by byl Ježíš Kristus, aby by byli v New Yorku. Pokračování by se točilo kolem toho, jak se Ježíš do onoho vězení dostal, respektive kdo ho tam poslal. Těžko říct, jestli by ten nápad obstál i dnes. Každopádně režisér Francis Lawrence i Reeves se očividně případnému pokračování nebrání. Jako to zní dost divně jako zápletka, ale hej. Proč ne? Jako Docela bych se kouknul na dalšího Konstantina, ta jednička byla fajn, jako nebylo to něco úplně wow, nejlepší film ever, a bylo to dobrý prostě. Jsem to i nějak zmiňoval, možná i dal do nějakého top tenu, buď ně, nevím, sci-fi, nebo fanta, teda fantasy, nebo a, a, komiksových filmů, nebo něčeho. Jako, jako, bylo to jiný na svoji dobu a v kínu byl fajn a prostě to bylo dobrý, celkem. ta velkodlačí holka z New Mutants, si hraje Macy Williams, která se mi zdálo, že dává přednost holkám. Nevím, jsem si nic úplně nějak moc nevšiml, ani to jedno. To v ten filmu roku 2020 bude nabušené. No, do retardovaný filmový ceny budou úplně. Nic nevyšlo, takže. Nic nebude. Já nevím, jako. Disney posouvá avatarista. <laughs> jistá. To jsme četli včera. Studio Universal Pictures krouží kolem chystaného snímku s korizem, by měl být prvním, aspoň s části natočeným filmem ve vesmíru. Hmm, jak já. <laughs> jak jednakrát jsem v tom měl trochu hokej. Jo, já nevím, no, jako není tam žádná líbačka, full frontal, nějaký sex s holkou, není tam nic prostě, takže, kdo ví. A. Uh, já, jsem, já nejsem moc citlivý na tyhle ty věci. Můžeš se zeptat Hanky, jako já. Já se můžu dívat na to, jak lidi interagují a úplně. Já jsem většinou v takovém módu jako jo, lidi, to mě nezajímá. Ukažte nějaké akce, nějaké efekty. I když i v reálném světě a prostě občas jsem schopný jako zapnout mozek a zanalizovat, jako jak se lidi chovají a proč. Ale prostě musím to dělat vědomně, jinak jsem úplně tupej. A já to většinou vědomně úplně nedělám, takže takže nevím, no projektu, který nemá scénář, je zatím přichystán Duck Limen na hraně zítřka. Uh. Cruise i Limen se pak, hodlají ho rovněž produkovat. Na filmu se bude podílet taky Elon Musk a jeho společnost SpaceX spolu s NASA. Wow. S ním by pak studio měl přijít na slušné peníze. Rozpočet bez nákladu na reklamu by se měl vyšprhat k hranici 200 milionů dolarů. Minimálně kruis v nejbližších měsících chystá dovršit natáčení 7. a 8. Mission Impossible produkce. Produkce by se po březnové odstávce a vyškrtnutí italských lokací měla přesunout do Norska. Vyškrtnutí italských lokací? nejsem úplně jistý, jestli by vůbec jako Italové k jak sobě amíky pustili s tím, jak v současné době se tam vede boji proti koronaviru. Ale dobře, měl Donorská, ještě předtím však natáčení proběhne v ateliérech ve Velké Británii. Jsi nějak zamilovali tu Británii, teďkon Hollywoody, Hollywoodu. Jo, no nejemotivnější medová reakce je, když boje Degr. Samozřejmě, víc emocí u něho neuvidíš. Já, já mám emoce. Au. Emoce. <laughs> no, dobrý. Tak to jo, to chápu, dobrý. Uh, plakala jsem u Titaniku, když ta stará kráva hodila diamant do vody. Emoce. LOL. <laughs> prostě Twitch. I plešku máš. Že jo. Tolik... Tolik se se v urodil. Že? Já Titanic nikdy neviděl. To já jsem ho viděl. A nemám ho rád. Ale je to kvalitní film, ale prostě není to můj šálek mořské vody. Aha, aha, ah. štípne. Emoce! Jej! Nejlepší zážitek dnešního dne. Přesně jak to chodí. Já se omlouvám. V pořádku. Teď do dovydat video s tím, jak Captain Marvel je super. Uvidíme emoce, jaké jsme ještě neviděli. To jo, no, to určitě. Pošli to vy to uvidíte, vlastně jak, jak... jste ještě neviděli, u mě uvidíte jenom. Ach, no, je ten člověk. Ne, já nevím, jako... Já občas tak jako... Romantická věc. Já ráda pláču animáku, Jo, animáky, to je... Tam te často ty emoce jsou v animacích mnohem takový hustší než v těch raných věcech, která aspoň pro mě. Tak, dobrý, tady nic není, nikde nic není. A doufám, že to splníme očekávání, jak ne, tak budu se. Můžu poprosit a doporučit nějakého filmu, co je teď v kinech. Uh, měl by tam za chvíli být pátý Star Wars, co mi říkal kámoš, který dělá manažera v kině, tak to je by objednávali. <těk> to by byl dobrý býf, no. Hajzle. <těk> tak, Scooby, ne, jo. Empire Strikes Back, Nevím, jako to v sítě, třeba zajímavý tak trochu. Frčíme není špatný, hádám, frčíme, si furt dávaj. Já nevím, Havla jsem neviděl, ale to zní jako, že by to mohlo stát za to, jo. Bohemian Rhapsody se jaký vrací? bylo v kyně, jako to je v kyně podle mě dobrý, dobrý zážitek. Ale já osobně, kdybych šel do kina, já docela přemýšlím, že na to reálně zajdu do kina, tak bych šel asi na ty Star Wars. <laughs> Protože Havel... Já se na to jako kouknu, ale asi se na to chci kouknout spíš doma. A velice fajn. jako jo, no. A veli fajn. taky jsem to slyšel. Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, po případě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus.